Posloucháte Radiožurnál. Kniha Tichá dřina je něco mezi společenskou studií a sociálním dokumentem. Tuhle knihu dala dohromady Kateřina Nedbálková, docentka, vysokoškolská pedagožka, která přednáší na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Zabývá se problematikou genderu, vězeňství, třídního zařazení a to ji právě dovedlo do kolektivu zaměstnanců továrny na výrobu obuvi v Dolním Němčí na Zlínsku. Paní docentko, vítejte, dobrý den. Dobrý den. Z toho vašeho angažmá vznikla ta zmiňovaná kniha. Ono udělat studii lze samozřejmě různými způsoby a ten nechat se vlastně integrovat do týmu lidí, o kterých píšu, je asi ten nejsložitější. Co vás vedlo k tomu, že jste to chtěla podstoupit takhle? Bych řekla, že to je způsob sociologie, který mě zajímá, způsob výzkumu, který mě baví a dělá radost, a to znamená jít nějakým způsobem z kůži na trh, jít mezi lidi, dívat se na to prostředí, kde žijí svoje životy, mluvit s něma, mít možnost s něma být v interakci přímo v prostředí, kde žijí a pracují. Zůstala jste dál sama sebou, nebo jste začala na sobě během toho angažma vnímat nějaké změny, které přicházely z toho prostředí a nějak se na vás podepsali? Myslím, že určitě člověka jako ovlivňují a formují zkušenosti a situace, do kterých se dostává, takže určitě mě to nějak změnilo a umožnilo jinak se dívat taky na svou vlastní práci a všímat si těch rozdílů, ale i podobností mezi prací v továrně a akademickou prací. Pojďme začít teď od rána, pravda, už je sice dopoledne, nebo pokud nás posluchači poslouchají v premiéře. Jak vypadal ten váš den po ránu, kdy najednou jste nebyla socioložkou, ale byla jste ženou pracující u pásu? Co bylo najednou jinak? Já bych nerysovala ten předěl tak razantně. Já jsem pořád byla socioložkou a zároveň jsem byla někým, kdo se učil pracovat u pásu. A ten výrazný rozdíl spočíval v tom, že jsem si večer nařizovala budík na daleko dřívejší dobu. Vstávala jsem po 5. hodině. V 6 hodin jsem přijela na kole do té továrny. Tam jsem snědla rychle jsem si v kantýně koupila snídaní a pak jsem se nahlásila mistrové, která mě přidělila na místo v té továrně, kde bylo zrovna potřeba, a tam jsem potom strávila celý den. Jak dlouho tohle trvalo? Já jsem tam jezdila v takových úsecích vždycky jako v průběhu 3 let na týden. Jsem tam pracovala v tom plném provozu. To znamená týden v měsíci? Týden v měsíci. A pak jste tedy 3 týdny dopracovávala v průběhu toho měsíce to, co jste tam zjistila? To se tak nedá úplně říct, protože kromě toho mě samozřejmě zůstávaly běžné akademické povinnosti, to znamená učit kurzy, a zároveň tu práci na tom výzkumu jsem dělala i v průběhu toho výzkumu. Jsem vždycky, když jsem přišla ve 3 z té práce, tak jsem si zapisovala do terénního deníku to, co se v té práci dělo, co mi připadalo zajímavé, co ty lidi říkali, čeho jsem si všímala. Fotila jsem taky jako součást toho výzkumu, tak jsem archivovala ty fotografie a tak dál. Se socioložkou Kateřinou Nedbálkovou si povídáme o její studii a knize, která se jmenuje Tichá dřina. Pokud jste neslyšeli úvod, je to prostě o tom, že paní docentka se nechala zaměstnat v továrně firmy Baťa v Dolním Němčí na Zlínsku a byla tady v týmu vlastně dělnic celé 3 roky, v průběhu 3 let, tedy zhruba v nějakých týdenních cyklech. Vy jste tam tady nebyla jako tajný agent, o vás se vědělo, že jste to vy a co tam děláte, a přitom si tam pracujete. To se vědělo, já jsem měla ten výzkum schválený ředitelkou té továrny a těm lidem ta ředitelka řekla, že jsem socioložka, dělám výzkum, to jsem taky já jim říkala, těm kolegům, s kterým jsem pracovala, nebo když jsem je žádala o rozhovor, což možná vedlo taky k tomu, že jako určitě na začátku se mnou ti lidé nebyli příliš ochotní mluvit, protože měli logicky, pochopitelně nemoc dobrou představu o tom, co to je sociologický výzkum, a nechtělo se jim do toho. Říkali například, že se bojí, že nebudou mluvit dost odborně, že tam nepracují dost dlouho. Já jsem musela vysvětlovat, že mě jde o to mluvit s nima úplně normálně o jejich každodenní práci, o jejich každodenním životě, o tom, co dělají, co je na té práci baví, co je na ní otravuje. A pak, když mě viděli v té továrně opakovaně, tak si na to zvykli, stala jsem se pro ně nějakým způsobem normální, důvěryhodná, a měli tím pádem nabyli ochotu se mnou o svém životě mluvit. Tam neviděli tedy akademickou dámu s brýlemi, která tam sedí s dotazníkem nebo s počítačem u stolu a čeká, až někdo bude mít čas, aby udělal rozhovor, ale viděli tam dámu s brýlemi, akademičku, která i pracuje. Bylo to opravdu nutné si sednout k tomu pásu, když o vás věděli, kdo jste a co tam děláte? Já si myslím, že tomu výzkumu to hrozně prospělo a že vlastně to
je dobrá strategie mluvit s lidma při práci nebo při nějaké aktivitě. A kdybych si je vzala bokem a řekla, teď jsem tady socioložka, pojďte si sednout na bok po práci do kanceláře a budeme spolu vést rozhovor o dělnictví, tak to by bylo samozřejmě úplně jako umělá situace, směšná, když to takhle, když jsme spolu několik hodin denně šněrovali boty, tak u toho docela dobře přirozeně šlo mluvit o věcech, anebo i šlo svědčit konverzacím, které mají mezi sebou ty ženy. A to bylo pro mě taky hrozně zajímavý. O čem jste si tak povídali? Mluvili jsme třeba o tom, jak se ta práce změnila, jak tam mnoho lidí, mnoho z těch žen tam pracovalo třeba už od konce 80. let a mluvili o tom, si vzpomínám jedna paní, jak práce dřív byla větší pohoda, nebo lidi byli víc disciplinovaní, kouřili jen chlapi, dneska kouří i ženy. Dřív by si nikdo nedovolil to, co dneska. Dřív se dělali velké série, dřív vyráběl tehdy Svit jako mnoha tisícové série bot pro Sovětský svaz. Ta výroba teď se úplně změnila, jsou to malé vzorky pro menší zákazníky a to znamená přehazovat ten vzor často, což pro ty dělníky znamená přizpůsobovat se vždycky tomu novému komplikovanému vzoru a ta práce je složitější, nemají často nachystaný materiál, drhne to, stojí to a pro ně ta práce z jejich pozice ji vnímají jako daleko náročnější teď. Já jsem teď to, co jste řekla, tu definici prakticky jedním dechem, naprosto přesvědčivě už konečně pochopil, proč je dobré tam nebýt jenom jako sociolog, ale vlastně i pracovat, protože kdybyste u toho pásu nebyla, tak tohle vlastně asi všechno takhle spontánně neřeknete. Asi ne, a taky, jako ale pořád pro mě toho spousty zůstalo záhadou, že ty lidi disponovali úplně přesnou terminologií toho, co dělají. Na to byly přesná slova šalovat, štroblovat. To jsem si neosvojila jakoby doteď, ale to oni úplně přesně věděli, jako co dělají, kde ta práce v tom procesu stojí, rozuměli tomu. To nebyly žádní jako tupé stroje, který něco dělají a vůbec neví, co, jak možná někdy mají lidé tendenci si myslet. Šalovat, štroblovat, co to je? To právě teď už vám nedovedu. Ne, jako štrobl je stroj, který tak jako obšije tu botu dokola. Je to specifický jeden z tří typů toho, jak se ta bota vyrábí. Co přesně jste tam tedy dělala a jak moc složité bylo se tu práci naučit? Já když jsem žádala ředitelku, aby mě do té továrny pustila, tak hned jsem jako chtěla, abych mohla nějak přiložit ruku k dílu. Tak jsem jí říkala, že můžu něčím pomoct, můžu třeba uklízet tam v té továrně. Ona řekla, že uklízet ne, že můžu šněrovat boty, to umí každý. Takže to byla moje první práce a nejčastější práce šněrovat boty, což bylo něco, co jsem mohla zvládnout. Je to ta nejméně kvalifikovaná práce v té továrně a měla jsem možnost si vyzkoušet i ty jiné práce, ale v těch jsem samozřejmě nebyla schopna obstát v té rychlosti, která byla požadovaná, nebo jsem je nedělala dost přesně, to znamená, že jsem tu botu zabrousila šíleně moc, nebo strašně málo a musel to po mně někdo opravovat, ale jako ta představa byla, že můžu si zkusit i ty jiné typy prací. Vy jste tam musela vstupovat s nějakými představami. Co vás asi tak čeká u toho pásu jako dělnici? Ty představy, které jste měla, když potom narazili na realitu, zůstaly pohromadě nebo všechno bylo úplně jinak? Nebylo, bych řekla, všechno úplně jinak. Nějak to odpovídalo mým představám toho, že jdu do prostředí, který není mým obvyklým sociálním prostředím a že tam se setkám s lidmi, kteří mají trošku různý vkus, různé názory politické, s lidmi, kteří vydělávají výrazně míň peněz než já, tak tohle všechno jsem tam viděla. Ona ta změna, kterou jste musela udělat, nespočívala jenom v tom, že jste si sedla v pásu, ale vlastně vy jste musela v té komunitě fungovat tak jako všichni, to znamená společné sprchy, společné šatny, převlékání dohromady. Dělalo vám to nějaký problém? Společné sprchy tam nebyly, se lidi nesprchovali, což bylo dáno tím, že bydleli většinou v té, přímo v té vesnici, což na té práci taky jako jednu z mála věcí oceňovali, že neprojedou po cestě do práce, že to mají 2 minuty od domu. A samozřejmě jako součástí toho mého pozorování nebo té zkušenosti bylo všímat si toho fyzického prostoru, toho, jak vypadají ty lidi, ale i jak vypadá to prostředí. To znamená, jak ta továrna je taková jako omšelá, je ta, což samozřejmě dává nám taky nějaký obraz o tom, jak si dělnictví v naší společnosti ceníme. Myslím, že ta ředitelka řekla, že je to tak, že do té továrny se příliš moc neinvestuje, že to není něco, co ta společnost opečovává, že společnost jako Baťa, samozřejmě každá jiná společnost taky investuje spíš do toho, co je vidět, co vidí zákazník. To znamená, spraví raději ochotněji prodejnu, kam přijde hodně lidí, ale to, jak vypadají pracovní podmínky konkrétně těch jednotlivých zaměstnanců, tak moc nikoho bohužel nezajímá.
Filozofie firmy Baťa, pokud ji tedy vnímám správně, a myslím, ano, byla založena na tom, že samozřejmě firma potřebovala mít spokojené dělníky, ti samozřejmě měli nějaké úkoly, které měli v nějaké kvalitě plnit, a troufám si říct, že měli toho svého šéfa vlastně i rádi a byli hrdí, že pro tuhle tu značku můžou pracovat. V Dolním Němčí je poslední továrna v Evropě, jak jste mi před chvílí potvrdila, téhleté firmy. Je tam stále ještě znát ten baťovský duch? Je i není, nebo půl na půl, protože Baťa se změnil do mezinárodní obrovské korporace, která má 24 továren, které jsou většinou v Africe nebo v Ázii, v Evropě, jak jste řekli, je jediná poslední a tomu odpovídá, nebo s tím ruku v ruce jde taky mezinárodní vedení, to znamená, že ředitel pro Baťu střední Evropa je Ital, v té továrně mají taky na úrovni ředitelky, ředitelka byla jako Češka, ale k ní tam byl konzultant, což byl taky Ital. To znamená, že pro ty dělníky je obtížnější vytvořit si k tomu vedení nějaký bližší vztah, protože nemůžou s nimi jako prakticky ani mluvit. I když je potkají, tak spolu nenajdou společnou řeč. Ale k tomu Baťovi se nějak vztahovali různým způsobem. Například jsem několikrát slyšela u práce je říct, že Baťa by se v hrobě obracel, kdyby to teď viděl, jak ta výroba je špatně organizovaná. Někteří ale vzpomínali na to hezky, s radostí, hrdostí vzpomínali i na to, když někdo z rodiny Baťa, starý pán, přišel do té továrny, jak se k ním úctivě hezky choval. Ředitelka na čem mě vykládala o tom, že vždycky tady ten starý pan Baťa chodil na záchody mezi ty dělníky, do jejich šaten, na jejich záchody, nechodil do těch lepších nebo na ty lepší záchody a do kanceláře. Takže to už je asi zřejmě minulostí, ale. A kdybyste mi dokázala teď, prosím, ideálně jednou větou rozvětou definovat, kdo je na základě té vaší studie současný vlastně dělník pracující u pásu. No, to byla asi pointa celé té knihy, že tohle je něco, co jednou větou, nezlobte se říct, úplně nejde. My se vydáváme do továrny společnosti Baťa v Dolním Němčí na Moravě, kde paní docentka strávila nějaký čas právě u výrobního pásu. Já jsem vám položil zákeřnou otázku, chtěl jsem stručnou odpověď před půl, abyste mi řekla nějak jednoduše a definovala, kdo je to vlastně člověk v dělnické profesi dneska. Zdráhala jste, že stručně to nejde, tak teď to můžeme zkusit trochu obsáhleji. To jsem ráda. Ta obsáhlejší definice by obsahovala jednak nějaký aspekt hrdosti, to znamená, že být dělníkem znamená, nebo může znamenat být hrdý na práci, kterou dělám, to znamená mít radost z toho, že něco prakticky umím, mám nějakou znalost, dovednost, vyrobím něco, co se prodává reálně v obchodech, ty obchody existují, lidi ty boty kupují. Ta hrdost spočívá taky v tom, že vydržím stát na nohou 8 hodin a dělat fyzicky dost namáhavou práci. Vydržím to den, vydržím to týden, ale vydržím to 20 let. To si pamatuju, že mi jeden muž říkal, že tehdy uznává, že člověk tam zůstal, když tam pracuje 20 let. Být dělníkem znamená taky nějakým způsobem se to samozřejmě podepisuje do zdraví těch lidí, protože je to práce fyzicky namáhavá. Chce to nějaký typ péče o svoje tělo, ale to má taky svoje limity. Jsem svědčila někdy tomu, jak se lidi snažili z té továrny dovolat domluvit si schůzku s doktorem, ale telefon můžou používat jenom o přestávkách. To znamená, že ne vždycky se jim podaří toho doktora trefit a že tohle všechno je jako dost komplikovaný. Některé ženy mi vyprávěly o tom, že rozhodně jdou do předčasného důchodu hned, jak to půjde. To znamená, i tohle je jiné, že o práci neuvažuji jako o kariéře, kariérním postupu, něco, co mě naplňuje až do vysokého pozdního věku, což je případ, nebo může být případ univerzitních profesorů, kteří mnohdy rádi zůstávají na univerzitě, protože to je privilegované, hezké, čisté prostředí, kdežto pro dělníka v továrně může být rozumné, dobré, strategické, co nejdřív jít do předčasného důchodu. Zároveň být dělníkem znamená ale taky se dívat trochu sobě přes rameno a vidět, že to znamená jako být člověkem s nízkým vzděláním ve společnosti, která si cení vzdělání, kde všichni, jak řekla jedna paní, chtějí být studovaní. Každý chce mít vysokou školu, spousta lidí vysokou školu má. Oni vědí, že když ji nemají, že nějak ty lidi zvenku se na ně dívají. To znamená a chuť třeba zkusit dělat něco jiného, odejít z té továrny někam jinam, možná třeba za lepším, takovéhle úvahy tam nejsou. Takové úvahy tam jsou a ty možnosti trošku jsou, ale i jsou trošku omezené, že v blízkosti toho Dolního Němčí bylo několik továren, kam mohli na
práci, kde mohli ti dělníci aspirovat, a někteří to říkali, že uvažují o tom, že tam odejdou. Ty platy ale a podmínky asi byly ve všech těch továrnách dost podobné, ale například dělnice u Bati si cenili toho, že to je práce jenom na jednu směnu, anebo že je blízko bydliště. To pro ně bylo plus. Lidé pracující v továrně na obuv jsou převážně nekvalifikovaní, nebo jsou tam i lidé v oboru vyučení? My jsme si o tom před chvílí povídali mezi písničkami, že jich až tak moc není. Není jich až tak moc, ale jsou tam mý vrstevníci, to znamená lidi kolem 50, kteří se vyučili na konci 80. let, kdy to bylo preferované odvětví, přijímalo se tam hodně učňů, tak takový tam jsou a jejich práce je ceněná a je ceněná i mzdou výše než práce ta, kterou jsem vykonávala já, to znamená šněrování těch bot. Takoví lidé jako byli v té továrně dost střežení, to znamená vedení nemělo zájem na tom, aby takoví lidé odcházeli, ale takoví lidé taky odcházeli, protože a jak jsem se tam vracela opakovaně, tak jsem viděla, že mluvili o tom, teď už odejdu, teď už fakt odejdu, a když jsem se vrátila ten další rok, tak už tam jako mnozí z nich nebyli. Pojďme teď zkusit redefinovat nebo předefinovat tedy ten vztah vlastně těch lidí, kteří jsou nad nimi, právě s těmi lidmi ve výrobě, v takové továrně, protože víme, že pan Baťa, sama jste to připomínala, byl rád mezi dělníky, chodil i na jejich záchodky, nechodil na ty záchodky managementu. Jak ten vztah funguje, nebo jaká je vůbec hierarchie v takové továrně? Samozřejmě jsou dělníci, nad nimi je nějaký mistr či předák. Ano, a pak je tam ředitelka té továrny, která měla vlastně s těmi dělníky dost blízký vztah a byla schopna s nimi i u toho pásu pracovat, když bylo potřeba. A na to někdy jakoby apelovala, že ponoukala ty lidi k přesčasům a řekla, že sama taky přesčas zůstává, což si pamatuju, že jedna moje kolegyně vůči tomu se ostře vymezila a řekla, že ona je manažerka, je za to placená, od ní se to očekává, že zůstává přesčas, ale ona... Tady ta žena jako dělnice by si ráda jenom odpracovala svou práci a pak měla klid a dala si doma víno na zahradě a mohla si od tohohle odpočnout ten vztah. Ale jinak mezi těmi manažery a dělníky byl komplikovaný vlastně a dost vzdálený. To vedení Baťa, střední Evropa, to vede italský manažer, který podle mě do té továrny chodí spíš dost málo. Tu továrnu mi popisoval svými slovy, jako že to je kouzlo, kde se z ničeho stane věc, kterou můžeme používat ve svém každodenním životě. Mluvil v tom rozhovoru o tom, že na práva a zájmy dělníků hodně dbají, což byl takový, jsem brala já jako retorický obrat, ale reálně do těch podmínek životních nebo do mest těch dělníků tohle se nějakým způsobem nepromítá, což je vlastně zajímavé, že si myslím, že ta Baťa jako korporace generuje dost velký zisk, ale ten a zůstává na úrovni té společnosti a nějakým způsobem se nepromítá do zvýšení mest těch jednotlivých dělníků. Sice jsme teď přišli ke vztahu dělníci versus management, vlastně tam je ještě ten střední stav, to znamená ten mistr. To je člověk, který je spíše s dělníky nebo spíše s managementem, nebo je v takovém tom tlaku těch kamenů z obou stran? Asi je spíše s dělníky a často vzešel z těch dělníků, že to je někdo, kdo dělal dřív řadovou práci a pak je povýšen na tu mistrovou. Shodou okolností to byly v té továrně tři ženy a pamatuju si, že jedna z nich mluvila o tom, že to je pozice mnohdy nevděčná, nevýhodná, že to člověk tak musí hrát na dvě strany, být diplomatický, umět s těma lidma mluvit. Nezdálo se mi, že to je něco, o co chtěli ty dělníci usilovat, o co se rvali, aby mohli být tím mistrem, že to byla pozice mnohdy nevděčná. A ti dělníci samotní vůči tomu vyššímu managementu se mi zdálo, si chovali takovou trochu přezíravost, že jim to bylo jako ti italští manažeři docela jedno. Měli dost malou představu o tom, co oni reálně dělají, na jejich pracovní podmínky to nemělo žádný vliv a dopad a oni jako je tak viděli dost s nadhledem a přehledem. A existuje třeba i nějaká rivalita mezi dělníky, když vědí, že právě vlastně z těch lidí od pásu vzejde někdo, kdo potom bude mistr? Ne, ta rivalita tohoto typu ne, ale existuje tam vzájemná kontrola, což jsem byla překvapená tohle pozorovat, ale asi to tak překvapivé není, že ty lidi se u práce vzájemně sledují. Dívají se na to, jak dopracuje rychle, jak dopracuje dobře, že někdo zůstává pořád na stejné pozici, jenom šněruje boty, zatímco jiný je ochotný se zaučit a zkoušet ty složitější práce. Toho někdo odbíhá ven a kouří, i když se to nesmí. Tohodle všeho si všímali. Viděla jsem to i na sobě, že jsem to dělala,
jsem se dívala k tomu oddělení kontroly a měla jsem pocit, tam jich je moc, nás je tady málo, oni se tam flákají, nic nedělají, jako se to stalo i součástí jako mé práce, dívat se na to, jak to dělají ostatní a něco si o tom myslet. Máme tady několik dotazů od našich posluchačů. Jeden vlastně i od nás. Po téhle vaší zkušenosti, kterou jste absolvovala, kdy jste po dobu 3 let v nějakých týdenních cyklech seděla u pásu v továrně. Nedoporučovala byste všem, aby zkusili v tom svém životě udělat nějakou takovouhle radikální změnu a vystoupit z té své vrstvy bubliny a chtít se stát někým jiným? Obohatí nás to? Pomůže nám to chápat něco, co nechápeme? Mně se zdá, že vy v průběhu celého toho rozhovoru rysujete moc drastický předěl mezi lidma v továrně a mnou jako akademičkou, což si myslím, že tak úplně není. Že je celá řada tam podobností, ale rozumím tomu, proč to takhle vidíte a mně to připadá dobrý, užitečný, a prostě dívat promiňte, se. Promiňte, já jsem v té továrně strávil také rok po ukončení střední školy, tak nejsem úplně vytržen, ale byla jiná doba. Připadá mě to užitečný dívat se do různých sociálních prostředí a to já dělám třeba i na Facebooku, že se přihlašuju do různých obskurních skupin, Miloš Zeman, zvolen prezidentem a skupin, s kterýma ideologicky nesouzním, tak se tam přihlašuju, abych měla možnost sledovat názory, který mají lidi, kteří nejsou podobní mně. Když jste ukončila vaši misi v továrně v Dolním Němčí, zůstaly dobré vztahy, máte tam kamarády, máte tam přátele, které jste poznala tam, posíláte si pozdravy k Vánocům, z dovolené, nevím, napíšete si občas, máte potřebu, oni vám by jim. Neřekla bych, že to je vztah úplně kamarádský, ale nějak ten vztah zůstal i prakticky tím, že když vyšla knížka z toho výzkumu, tak jsem ji ženám, který jevili zájem o to, co tam jako dělám a co z toho bude, tak jsem jim tu knížku poslala, oni mě k tomu napsali zprávu zpátky, třeba jako, že se těší, že si ji přečtou a pak mi dají k tomu zpětnou vazbu. Když jsem dělala rozhovory do různých médií a chtěla jsem použít fotku, tak jsem těm ženám telefonovala, jestli můžu jejich fotku použít a tím pádem taky jsme si řekli pár slov k tomu, takže nějaký kontakt mám, ale není to kontakt jako úplně blízký, přátelský, protože to by chtělo asi ještě víc času. Chodili jste třeba spolu do hospody po práci někdy? Někdy jsme spolu na pivu byli, ale řekla bych, že to bylo spíš výjimečně, ale o tohle jsem taky usilovala a po práci jsem navrhovala, pojďme spolu na pivo a to se někdy stalo a bylo zdrojem zajímavých informací. Ještě k té knize, vy jste tu knihu koncipovala, předpokládám, spíš jako odbornou studii, nebo když si ji přečte i like, tak je to pro ně hezké počtení a objevné? To těžko posoudím já, ale ten můj záměr byl určitě jednak jít mimo obor sociologie. To znamená, aby ta knížka byla zajímavá pro lidi, kteří se zajímají nějak o problémy okolo nás a je pro mě jako pozitivní, dobré, že mám ohlasy i z jiných oborů, od historiků, z uměleckých kruhů, ale i od lidí, kteří nemají vůbec s vědou nic společného a o to jsem usilovala jako nepoužívat přehnaně nějaký sociologický vědecký žargon, ale udělat tu knížku přístupnou i lidem mimo věru. Lenka Novotná píše, že by jí zajímalo, odkud původem jste, jak se vám podařilo naladit se na místní nářečí. Zaujalo jí, že jste říkala, mluvila jsem s něma a ne s nimi. Já jsem z Brna. Aha. Ale zároveň mám k tomu regionu zlínskému vazbu rodinnější. Můj otec byl ze Zlína, moje babička taky a moje babička pracovala jako šička bot ve Svitu a můj děda byl svitovský řidič, takže to mě nějak jakoby taky vztahovalo k té továrně možná jinak, než kdybych tady tuhle rodinnou historii neměla. Věnovala jste se už problematice genderu, vězeňství, třídního zařazení, psala jste tedy o různých aspektech i menšin, respektive jste je studovala. Trochu se teď vracím k filmu Vrace do hrobu Milana Steindlera, který se z jedné sociologické studie mezi středoškoláky na jednou ocitl v domově důchodců. Kam se chystáte dál z další studií? Láká mě učňovské prostředí, to mám pocit, že o školství u nás se hodně mluví, hodně se i zkoumá, ale na učňovské školy se zapomíná a uvažuji taky o tom vrátit se zpátky do věznice, ale tentokrát ne do ženské, ale do mužské. Přejeme hodně štěstí a těšíme se na další knihu a studii od vás. Naším hostem byla socioložka Kateřina Nedbálková. Děkujeme, ať se vám daří, naschledanou. Děkuju, naschledanou.